Děravý kotel je pravděpodobně nejznámější kouzelnická hospoda a brána do Příčné ulice. Kdy ale byl tento podnik založen, co vše se v něm událo a co si zde můžete koupit? Děravý kotel se nachází v Příčné ulici s číslem popisným 1, tak ho ale znají jen kouzelníci. Pro Mudly se jedná o poměrně zašlou budovu nacházející se mezi mudlovským knihkupectvím a obchodem s gramofonovými deskami. Poměrně zašlá je ale i hospoda, ve které se můžete osvěžit například máslovým ležákem nebo si dát i řadu polévek nebo kouzelnické speciality jako játrové koláčky. O poznání příjemnější pak byly překvapivě pokoje, které se nacházely o patro výš a kromě možnosti ubytování zde stála například i kancelář, o které si řekneme více později. No tak už musíme jít, musíme nakupovat. Děravý kotel tedy je, alespoň podle vzhledu, poměrně stará hospoda. Nelze říct, že by byla kdo ví jak udržovaná, ale tak to možná působí i kvůli svému věku. Historie děravého kotle se začala psát už v 16. století. Hospodu tehdy založila Daisy Doderidgeová ještě dávno předtím, než vznikla ulice Charing Crossroad. Obecně se má za to, že stavba vznikla souběžně s ostatními v Příčné ulici a vysloužila si číslo popisné 1. V té době však znali adresu Příčná ulice 1 i Mudlové, neboť hospoda byla ještě přibližně 200 let po svém založení viditelná všem, jelikož neexistoval zákoník o utajení kouzelníků. Mohou si přivést sovu, kočku nebo ropuchu. To všechno se dá v Londýně sehnat. V hospodě se tak po řadu let potkávali kouzelníci s Mudly. Děravý kotel byl sice primárně určen pro ty, kteří umí kouzlit, ale vítáni byli i obyčejní občané Británie. I přesto se však někteří podniku vyhýbali hlavně kvůli tomu, že rozhovory, které přeslechli a hlavně mazlíčci, které viděli, na ně byly prostě moc. Konec této koexistence pak přišel v roce 1692, kdy vešel v platnost zákoník o utajení kouzelníků. Ten zakazoval, aby se Mudlové o magii kromě nezbytně nutných důvodů dozvídali. Děravý kotel ale i přesto mohl dál operovat, tentokrát však už v utajení před Mudly. Na hospodu tehdy byla seslána řada zakrývacích kouzel a chod podniku povolil i samotný ministr kouzel Ulrich Gemp. Od návštěvníků této hospody, která navíc začala sloužit jako vchod do Příčné ulice, se tak očekávalo řádné chování. Podívejte, to je novej Nimbus 2000. To je nejrychlejší model. V této době bylo taktéž právě na počest ministra kouzel uvařeno nové pivo, Gempova stará družina. I přesto, že většina návštěvníků Příčné ulice procházela právě skrz hostinec a i přes vypsání 100 galeonové odměny se nikomu nepodařilo dopít pintu tohoto nápoje, což o jeho chuti už něco vypovídalo. Kromě Gempovy staré družiny ale potkali děravý kotel i další problémy. V roce 1887 například hrozilo zboření této budovy, když se Mudlové rozhodli postavit ulici Charing Crossroad. Ministr kouzel Faris Spavin byl přesvědčen, že stavbu není možné zachránit a tak před starostolcem přednesl 7-hodinovou řeč o ztrátě této ikony. K jeho smůle ale dostal hned po konci svého proslovu lísteček od své sekretářky, který ho informoval o tom, že děravý kotel k zemi nepůjde. Řada kouzelníků totiž o hospodu přijít nechtěla a tak začala sesílat paměťová kouzla na všechny zapojené Mudly, až nakonec architekti změnili plán. Aby svěděl, mám nadání pro paměťová kouzla. Nad novým plánem si sice řada lidí lámala hlavu kvůli prázdnému místu, které ani nebylo v realitě vidět, ale hospoda zůstala stát. Od dob svého vybudování se téměř nezměnila. Už od začátku se jednalo o relativně malou hospůdku, která měla navíc pár pokojů pro hosty, kteří přicestovali zdaleka a chtěli se zde ubytovat. Jednalo se také o ideální místo pro kohokoliv, kdo chtěl získat nejnovější drby, protože těch byla hospoda plná. Podniku přespával například i Albus Brumbál s Elfiasem Doge, když se v létě roku 1899 chystali do Řecka. Uklízečka! Tak já přijdu jindy. Albus ale během pobytu zjistil, že jeho matka zemřela a tak se plánovaný výlet s Elfiasem musel zrušit. Hospodu pak navštívil i Harry Potter a to byl první moment, kdy se setkal s kouzelnickou komunitou. Spolu s Hagridem se vydal do Příčné ulice pro školní potřeby do Bradavic. Hagrida hospodský Tom znal, takže se zde Hagrid pravděpodobně najednou zastavoval pravidelně. Běžným návštěvníkem ale nebyl Harry, kterého si kromě hospodského všimla řada kouzelníků, kteří ho i hned chtěli pozdravit. Mladý kouzelník ale pokračoval dál do Příčné ulice, kam se pak vrátil i za rok. Od Weasleyových se ale letaxovou sítí omylem dostal do Příčnalic, ze kterých ho dostal opět Hagrid. Po nákupech se tak Harry mohl vydat zpět, a to přes krb v děravém kotli. Už tam budem! I své prázdniny před třetím bradavickým rokem se Harry musel zastavit v hostinci. Stejně jako minulý rok, ale jeho návštěvu provázely problémy a tentokrát trošku většího rozměru. Větší rozměr měla také Harryho nevlastní teta March, kterou omylem nafouknul, když urážela jeho rodiče.
Po tomto incidentu Harry uteklo od Dursleyových a záchranným autobusem se dostal právě k děravému kotli. Tam na něj už čekal v soukromém pokoji, který pravděpodobně sloužil jako provizorní kancelář, ministr kouzel Cornelius Popletal. Ministr Harry ho ubezpečil, že se nemusí bát vyloučení a také ho zbavil starostí o tetičku March, i když to snad ani nebylo nutné. Vůbec si ten incident nebude pamatovat. Je to vyřízeno. Ano, ano. Harry tak v hospodě zůstal pár dní ubytovaný, než se spolu s Ronem a Hermionou vydali do Bradavic. Hospodě se ale začalo dařit výrazně hůř v době, kdy se k moci dostal Lord Voldemort. Rok 1996 znamenal pro celé kouzelnické společenství v Británii dobu, kdy se kdokoliv, kdo nebyl smrti, dbal být byt jen na ulici. Téměř nikdo se nechtěl zbytečně vydávat na veřejná místa a příčná ulice i s děravým kotlem zely prázdnotou. Když tak hospodou procházeli Harry, Hagrid a Weasleyovi, tak se v podniku kromě nich nacházel jen hospodský Tom. Znovu se pak v této budově objevili už přestrojení, když se vydali vykrást Gringotovu banku. Děravý kotel byl ale i tentokrát asi tak stejně plný jako minule. Jak působil děravý kotel na vás a chtěli byste v něm přespat nebo si dát něco k jídlu? Napište nám to do komentáře a nezapomeňte na odběr, aby vám další kouzelnické video neuteklo a než vyjde, tak můžete navštívit v příčné ulici, například Gringotovi.